Existují uznávaní horsemeni, kteří jim koně fungují a přitom nemají paty dolů. Jak je to možné, když my to na lekcích od trenéra slyšíme? Pořád dokola, až už nás z toho bolí hlava. Neboť nevíme, co už víc máme udělat proto, aby nás trenér pochválil, že je konečně pata podle jeho představ. Dostáváme se do situací, kdy si nejsme schopni ani lekci užít, neboť se všechno zase bude točit okolo dvou slov, kvůli kterým už ani nespíme a pronásledují nás na každém kroku, až zapomeneme, že jezdectví není jenom o patě dolů. Jak se v knížkách dočteme, tak by pata měla být nejnižším bodem těla. Zajišťuje, aby nám nepadal třmen a my mohli lépe jít s koněm a pružit v kotníku a lehce ho objímat holeněmi a nepobízet patou. K správně prošlápnuté patě potřebujeme správně nastavené třmeny. Pokud budou třmeny příliš dlouhé, tak budeme stát na špičce, tudíž pata poleze nahoru. Pokud třmeny budou naopak moc krátké, pak může dojít k tomu, že budete mít pravděpodobně patu dolů, ale budete vysedávat příliš na sedlo, nebo vás budou bolet nohy. Bohužel bez uvolněného jezdce není ani prošlápnuté paty. Čím víc se budete snažit dát paty dolů násilím, tím víc budete tuhnout a tudíž se výsledek mine s účelem. Není důležité, jestli máte patu dolů, ale jestli je vaše pata alespoň na úrovni prstů. A pomocí domácích cvičení můžete pracovat na zlepšení flexibility vaší nohy. Pokud vám přijdou tato videa užitečná, tak určitě nezapomeňte zanechat like a určitě nezapomeňte komentovat, co je vaším největším problémem na lekcích. A jestli jste se vůbec s něčím takovým setkali, že vám trenér neustále opakuje dejte patu dolů. Pokud byste tento kanál chtěli podpořit, tak určitě navštivte www.patreon.com/evahorlik, kde i malá částka může udělat velký rozdíl v koňském světě.